Zde je král chrabrých kopas. Otevřít bránu! Poznal jsi sílu našeho hněvu. Vzdáváš se? Zapomeň. Konečně jsem ji našel. Tak kdo mě teď zastaví? Co je tohle za místo? Nesahej na tu houbu, nebo umřeš! Je, tak promiň, tahle je nezávadná. Za mnou, Mario! Houbové království, tady nás máš! Super Mario Bros. Ve filmu. Brzy v kinech.